Startovní číslo 60. Václav Stryska junior, Petr Glesl.
vteřinky chyběly. Tam ta technika asi trochu pozlobila, oni kluci na začátku ztratili nějakou skoro minutu, docela hodně, a pak už to těžko dohánělo, ale nakonec jsou cíli čtvrtý, to vůbec není špatný. Nejdřív to začalo tím, že jsem si nechal na střeše helmu, tu jsme ztratili, proto těch 50 vteřin musel jsem pro ní vracet. Naštěstí jsme ji našli, pak nám prasknul držák motoru, takže nám postupem času spadl břemen, nešlo servo, přehrýval se motor a na posledním muničáku nám ještě upadl kat s tlumičem, takže toho na jeden závod bylo docela hodně.